Dobrý den, podívám se na pyrotechniku na rok 2014-2015. Tak, mám tu takovou petardu, je to petarda Korzár, můžete vidět, mám takový dlouhý knot, porovnání skoro s tomto petardou, je to taková petarda v tomto bání. Je to 20 kusů, Korzárky určitě znáte. A to dobrá petarda. Pak máme petardu Pirát, taková podobná, silná, no moc ne, ale je to jeden výbuch a no dobrý, no. Pak máme petardu Miniblock petard, to taky známe, to je taková dobrá petarda s porovnání s Korzárkem. Pak máme mega petardu. No mega petarda to je takový jakoby, co by v Kauflandu, takový jakoby, nevím teď, takový jakoby záblesková petarda, je tu napsáno. A je to takový obíč, takový jako normální mega s knotem a je to taková, nevím, no je taková petarda záblesková. A nakonec, ne úplně nakonec, ne, pak je tu La Bomba, firmy Panta. A to už je teda TNT, to už je teda extrémní. To fakt to doporučuju. To je obrovská ráže. Fakt to dělá dobrý zvukový efekt. A je to fakt dobrá petarda. A uvažuju, že fakt dobrá. To zničí i nevím co. Asi nevím, ale fakt dobrá. Tak má a nakonec to je Doom Boom. Můžete vidět, on má takový jakoby, jako, a nevím, to je takový knot jakoby, jako ta bomba, ne, takovej ten gay, já nevím, ten Doom Boom a tu bombu, tu můžete koupit ve velkém balení, ty Doom Boomy nemusíte, ale můžete taky. Tak to bylo asi pro tento díl všechno. A ještě ukážu náhled na knoty. Doom Boom. Bomba. Mega. Tak to bylo asi pro tento díl všechno. A jestli se vám video líbilo, můžete se nechat like nebo odběr. Zatím čau, Mňauky.